Poslední část e, počítání s mocninami a to je mocnina mocniny. E, zase tady máme jeden vzoreček na zapamatování a na n -tou. to celé na m -tou je a na n krát m. Co to znamená v praxi, když tam zadáme nějaká čísla, třeba 3 na pátou, to celé na sedmou, bude 3 na... A teď já tady ty mocníky, ty exponenty, musím podle toho vzorečku vynásobit, takže udělám 5 x 7, což je 35 a mám to 3 tři na třicátou pátou. A je spočítáno, je upraveno. Proč to takhle vychází? Teď vám zase ukážu, jak to funguje. Když máme 3 na pátou a já to chci dát na sedmou, tak to znamená, že celá ta závorka tam je vlastně sedmkrát. Takže já tam mám 3 na pátou, krát 3 na pátou, krát 3 na pátou a takhle to tam bude 7 krát vedle sebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak a my už víme z těch předchozích videí, že když mám součin, který má stejný základ, tak se to dá upravit, takže já tam napíšu ten samý základ a teď ty exponenty, ty mocninky sečtu. Takže udělám 5 plus 5, je 10 plus 5 je 15, plus 5 je 20 plus 5 je 25 plus 5 je 30 plus 5 je 35. A vidíte, že mi tady vyšla ta 35, jenom tohle je mnohem elegantnější a rychlejší řešení. Úplně stejně to funguje, i když máme třeba minus číslo, budeme mít třeba minus 4, to minus 4 bude na druhou a celá. Ta minus čtyřka na druhou bude ještě na osmou, tak zase ten základ nechám úplně stejný, takže stále to bude minus čtyři. A zase jenom ty mocninky mezi sebou, ty exponenty mezi sebou vynásobím podle toho vzorečku. Takže dvakrát osm, minus čtyři na šestnáctou.